V komplexu klinik ve Weidenu nabízíme mezinárodně uznávanou a v současné době nejmodernější a inovační vyšetřovací metodu k diagnostice nádorů, srdečních a mozkových onemocnění a k vyšetření mozku, PET-CT. Jedná se o kombinaci počítačové a pozitronové emisní tomografie. Pracujeme se slabě radioaktivními částicemi, provádíme vyšetření celého těla a můžeme pacientovi zaručit přesnost při určení rozšíření nádoru či metastáz. Dále se zabýváme otázkami diagnostiky demence, zjišťujeme, zda se u nemocného již rozvinula demence Alzheimerova typu, nebo zda pacientovi zbyla po infarktu myokardu zdravá svalová tkáň a tedy lze provést bypass. Toto vyšetření nepředstavuje pro nemocného velkou zátěž, trvá pouze 15 minut a všichni pacienti ho dobře snášejí. Po skončení vyšetření si můžeme i hned prohlédnout a posoudit výsledky s našimi kolegy z oddělení onkologie, neurologie nebo kardiologie. V případě potřeby dokonce i zde, jak to právě děláme s panem doktorem Matýou. Máme tu pacientku se zhoubným nádorem, který se nachází v horním laloku pravé plíce. V oblasti mediastina je nádorem zasaženo velké množství lymfatických uzlin, jak ukázala počítačová tomografie, a proto již pacientku není vhodné operovat. Lze použít pouze chemoterapii. Zde je velmi dobře patrná metastáza, která se rozšířila z nádoru v horním laloku pravé plíce.